Pražská integrovaná doprava, zkratkou PID, je dnes mezi šatouši i veřejností dobře zavedený pojem. Jakmile vyslovíme spojení Pražská integrovaná doprava, všichni si vybavíme systém, který nabízí jednotný tarif jízdného, standardizované jízdní řády a garanci komfortu při cestování v Praze a postupně i celém středočeském kraji. Pojem Pražská integrovaná doprava je navíc srozumitelný i pro návštěvníka, který to slyší poprvé. Vezmeme to odzadu. Slovo doprava nám jasně říká, že jde o autobusy a vlaky a podobně. Tedy chápeme, v jakých situacích se chceme s PID zaobírat. Integrovaná, no to je taková noblbic pávka, aby to znělo profesionálně, ale pak pražská je zásadní pojem, který nám ukazuje, o jakou oblast Česka se jedná, tedy o hlavní město a jeho okolí středočeského kraje. Ale právě ten středočeský kraj, do kterého se systém PID čím dál víc rozrůstá, má jistou nedokonalost. Není v názvu PID obsažen. A to by přece mohlo rozezlívat některé obyvatele dalekých integrovaných krajů. Nebo si to aspoň myslí hejtmanka středočeského kraje a pražský náměstek pro dopravu. Jejich cílem je změnit název tak, aby reflektoval celou oblast a nejen hlavní město Prahu. Tak vznikl nový název MIND. Metropolitní integrovaná doprava. Doprava tedy zůstává a jediné, co se mění, je určení polohy. Místo Prahy nově hovoříme o metropoli? A kde je tam ten středočeský kraj? Metropole je označení pro velké město, které je centrem určité oblasti. V našem případě tedy jednoznačně Praha. Touto změnou v názvu žádný středočeský kraj nepřibývá. Navíc nový název metropolitní ztrácí další pozitivní vlastnost starého názvu, kdy neurčuje polohu jednoznačně. Kdybychom pak používali novou zkratku, třeba na mezinárodní konferenci, nemusí být jasné, jestli metropolí nemáme na mysli třeba Ostravu, nebo Brno, nebo i Bratislavu. Myslím, že jsem teďka jednoznačně dokázal, že je nový název metropolitní integrovaná doprava nešťastně zvolený a nic neřeší. Není to ovšem jediný problém, který můžeme na nápadu přejmenovat PID nalézt. Už samotná změna zažitého názvu tak rozsáhlého systému je velice problematická. Bylo by nutno vyměnit všechny cedule na tisících vozidlech, ve stanicích metra, na stejnokrojích, na propagačních materiálech nebo na internetu, což by sebou neslo velké finanční náklady a taky frustraci zaměstnanců. Například webová adresa pit.cz stála nemalé úsilí sehnat a zřídit novou adresu mint.cz by bylo prakticky nemožné nebo aspoň velice drahé. V neposlední řadě by taková změna téměř jistě vyvolala velkou vlnu nevole ze strany cestujících a občanů. Ropit a magistrát jsou dnes často kritizováni za časté změny trasování linek. Vzpomeňme si, jak obrovská vlna nevole vznikla na podzim na základě nezávazného nápadu změnit některé názvy stanic metra. Jaká by asi byla reakce veřejnosti na tak zvláštní změnu názvu celého systému? Vlastně jediné velké opatření, které přijala veřejnost poměrně pozitivně, bylo velké přetrasování tramvajových linek v roce 2016. Pozitivně byly tyto změny přijaty díky velké veřejné i odborné diskuzi, která tomu předcházela. Ropit tehdy prezentoval 3 vize, jak by mohlo vypadat nové linkové vedení, rozvířil debatu, která z variant je nejrozumnější a nakonec vytvořil na základě všech podnětů finální návrh, podle kterého se od té doby jezdí. Až na pár drobných úletů je to návrh kvalitní a veřejností dobře přijatý. Jenže taková diskuze u přejmenování PID na MINT ani trochu neproběhla. Název vznikal bez účasti veřejnosti, nebyly prezentovány žádné protinávrhy. Neexistuje oficiální vysvětlení, proč by to měl být zrovna MINT. Plán ani není medializovan, v novinách je o tom jen několik nevýrazných článečků. Takže pokud to najednou nastane, povede to zákonitě ke snížení důvěry v ROPID, magistrát a pražskou dopravu celkově. Ztratí se tím už zabudovaná značka a to bude nepřímo stát obrovské marketingové náklady. Vedle nákladů, které to bude stát přímo. A veřejnost to pochopitelně nebude chápat. A poslední věc. Změna názvu tak obrovské věci jako PID bude precedens pro budoucí politiky na magistrátu, že není problém s přejmenováváním pokračovat. Takže si někdo za 10 let vymyslí, že MINT je třeba málo univerzální a je potřeba to změnit zase. A za dalších 10 let znovu změnit. A to není věc, která by Praze a Středočeskému kraji prospěla. Zkrátka zdá se, že už nic lepšího než PID nevymyslíme. A pokud snad ano, tak určitě ne tajně a narychlo, jak se to snaží náš náměstek pro dopravu teď. Nicméně podle posledních zpráv je proces přejmenování z iniciativy Krajského fóra Pirátské strany pozastaven.
Takže existuje naděje, že k žádnému přejmenování nedojde a pražská integrovaná doprava bude dál žít svým spokojeným životem.